No a hovorila som, že tu budeme mať jedného dizajnéra a s ním sa v podstate pozrieme až do krásneho Řecka, pretože je tu Kostas Gurutiris, dizajnér. Dobrý deň. Kalimera. Kalimera. Dáme si v podstate ešte aj takú malú lekciu řečtiny, ale vy ste Čech. Ale považujete sa viacej za Čecha alebo za Řeka? Tak musíme to opravit, nejsem Čech. Jste Řek. Jsem Řek. Ale narodil jsem se v Česku, v Brně. No, až do svých 18 let a od 18 let vlastně žiju v Řecku se svojí rodinou. Poslední 4 roky přejíždím Praha-Atény kvůli práci. To je zajímavé, že vás to zase naspäť dotiahlo do té vaší rodné krajiny. Já jsem nikdy nějak jako úplně neskončil jako s Českem. Vždycky jsme sem rádi jezdili, buď na dovolenou nebo tak. No a naskytla se prostě příležitost, abych mohl podnikat, navrhovat v Česku, tak jsem toho využila. Poslední 4 roky to tak je. Ako vnímáte například rozdíly mezi tím českým designem a řeckým designem? No, rozdíly jsou určitě, ale já myslím, že to je daný aj polohou vlastně státu, že na jihu je víc teplo, máme radi zářivý barvy, více asi smějeme na ulici, což mi tady jako chybí. Podnebí určitě. Mám problém někdy třeba, když jsem teďka přes zimu, když se dívám prostě na oblohu a je šedá, tak ono se to tak jako divně začíná ten den. Ale rozdíly jsou určitě. A která krajina vás inspiruje viacej? Asi už tuším, ale... Inspirujeme. No určitě v Řecku. Já si prostě v Řecku vždycky nabiju baterie. Jo, když mám, prostě chtěl bych něco tvořit, tak stejně většina věcí se dělá v Řecku a produkce se dělá jenom v Řecku. Takže Česko mám na takový jenom jako doplnění. No a když se díváte například na ženy, tak které nosí, dejme tomu, vaše doplňky, tak jak vnímáte ty české ženy? Jsou jiné? To asi určitě jsou. Jsou jiné a já si myslím, že mají aj vytříbený jako ne vkus, ale styl, že když už si vyberou něco třeba ode mě, tak si to vyberou, že se jim to opravdu líbí. Nejenom, aby prostě si něco třeba opatřili nebo koupili. A v tom Řecku je to jinak? Tam... Já si myslím, v Řecku to je opravdu jako doplněk, že doplněk by vás měl doplňovat. To znamená, že když byste třeba byla celá v černém, tak si můžete dát klidně tady tohle pseničko zelený a je to pro vaši prostě zábavu. Není to, že jste nějaká ikona prostě, že byste chtěla něco ukázat zrovna doplňkem. Je to doplnění a je to vlastně, že se jí to líbí. To je pěkné. Tak si pojďme teda představit, co všechno tvoríte, co to je. Tak poslední 4 roky se zabývám navrhováním kabelí, pánská dámská kolekce. Pánská kolekce teda v Česku je trošku ještě pozadu, jelikož asi pánové tady buď nehledají tak, jak by měli. Jsi taky trošku ale... konzervativnější, no, si myslím. A já mám takový jako, že prostě doplňky jsou fakt pro vaši zábavu. Jo, že, takže by měli asi víc začít hledat a nějak se jako stylizovat do určitých prostě stylů, které by se jim líbily. Já myslím, že doplňkama by to jako bylo dobrý. Kabele, potom sandále. Jsou to všecko ruční výroba, takzvaný handcrafted, co mám já jako podle označení. Vyrábí se to v malých dílnách v Řecku. Většina, z 90% je opravdu výroba ruční. Třeba to, co zrovna držíte, tak ten vepředu ty pásky, ty copánky jsou opravdu pletené jako v ruce, není to žádná strojová výroba. Lepení, sešívání, všecko je jako pomocí teda strojů, ale většina je ruční výroba. Ale je pravda, že toto jsou asi také velmi typické řecké věci, které si donesl, protože naša kolegyně Hanka, s kterou si se mimochodem před chvilkou bavil řecky, to by možno našich divákov zaujímalo, že naša Hanka takto skvěle mluví. Takže ona hovorila, že takéto přesně věci se dají koupit v Řecku. Já když jsem začínal dělat jako sandále, tak to bylo v mé poslední práci, co jsem dělal pro jeden fashion house a v Atenách.
A to byla taková jako potřeba, že jsem zháněl něco, co bych chtěl já, co by se mně líbilo. Takže tohle čerpám opravdu z řeckých sandálů, které jsou známy už přes 2000, 2,5 tisíce let. A chtěl jsem to jenom nějak prostě transformovat do dnešní podoby, aby to teda mělo nějaký aj styl jiný. A například na těch vašich kabelkách, teda toto je samozřejmě všechno koža, ale na těch kabelkách jsem si všimla, že kožušiny, toho se nebojíte, takže nějaký ochrancově zvířat to asi. Ochrancové zvířat. Naši kamarádi nebudou. Nebylo to určitě jako kvůli mně. Já se snažím, když už to teda bylo, tak většinou některé věci aj rád recykluji, takže některé věci se prostě nakoupily, aby se nevyhodili, a myslím si, že jsem prostě udělal něco, co by se mně jako líbilo. A na co se například můžeme těšit v budoucnosti? Chystáte tu v Prahe, já nevím, nějakou módnu prehlídku alebo něco také? Módní přehlídku, to je... Poslední módní přehlídka byla na Mercedes-Benz Prague Fashion Weeku, kde jsem spolupracoval s mojí kamarádkou Zuzanou Královou, kde byly představeny teda pánské sandále. Takže přehlídku zatím nějak neplánujeme, ale určitě bych se chtěl dostat víc do podvědomí prostě tady v Česku a hlavně jako v Praze. Super, no tak nám ten čas strašně rychle ubehol, ale ještě dobrá zpráva pro naše diváčky, že vy jste venoval do soutěže jeden krásný náramok. Ano, to je tento. A soutěžná otázka je teda ta, že kde se dají v České republice zohnat vaše věci. Já myslím, že každý, keď si vygooglí Kostasa Gurutidisa, tak na to velmi rychle přijde a správně odpovědi píšte na citylux@metropol.cz a můžete vyhrát právě takýto nádherný náramok. A já se budem těšit, že o vás ještě budeme velmi veľa počuť a děkujem, že jste k nám přišel. Děkuji moc za pozvání.